Dnes jsme zavítali do Velkých Bílovic, do vinařství, které má takhle dlouhý rodokmen už od roku 1620. A je to vinařství Ladi Tetura. Vinařství, které znám dlouhá léta, od samých začátků, kdy ještě Laďa byl v takovém malinkém sklípku, téměř se tam nedalo dojet, bylo to z kopce do kopce, až se dostal k téhleté nádherné velké vinařské výrobě, ke spoustě krásných vín a jsem moc rád, že vám ho dnes můžu představit. Dobrý den, vítám vás u Teturu. Moje jméno je Roman Švásta a pracuji tady jako technolog. Společně s Laďou Teturem pro vás vyrábíme naše vína pod značkou Vladimír Tetur. Naše vinařství bylo založeno v roce 92, kdy Laďa hospodařil v malém sklepě a začal dávat vína do lahví. Od toho roku se zde řada věcí změnila a postavili jsme nový provoz. Vyrábíme v současné době okolo 350 tisíc lahví vína ročně. Hospodaříme ve vinicích v okolí Velkých Bílovic a vlastníme zde 20 hektarů vinohradu. Výrobou oranžových vín jsme se začali zabývat v roce 2015. Oranžová vína vyrábíme v těchto speciálních otočných sudech a tyto vína zde zrají na slupkách a na semínkách přibližně 10 měsíců. Během této doby si víno vytáhne řadu antioxidačních látek, jak ze slupek, tak i z těch semínek bubulí. Takže u tohoto vína není potřeba žádný další antioxidant, jako je síra. No, musím říct, že se těším, protože loni jsme měli poprvé v Králi vín České republiky oranžová vína a některá z nich byla prostě skvělá. Překvapilo mě, jaké jsou vína kondici. Vidíme, jak vypadá tohle Chardonnay. Tramí. Svěží, příjemná chuť. Jak dlouho ještě bude ležet? Počítám, že do června a někdy v průběhu června víno vyvisuje. Krásná práce. A tohle je tedy jeho předchůdce, ta Chardonnay? Toto je předchůdce ročník 2012, úplně první naše oranžové víno. A já jsem se dozvěděl, že Tomala se jmenuje po v podstatě dědečkovi, dalo by se tak říct? Dalo by se tak říct. Tomala se tady v Bílovicích říkalo Laďovýmu tatínkovi, který v tom roce zemřel. A protože vlastně Laďu všechno naučil o víně a o vinařství, tak na jeho památku jsme to víno pojmenovali po něm. Pojďme do toho. Další novinkou v našem vinařství je toto Chardonnay, nazvané Remake. Je to víno v pozdním sběru ročníku 2016 a je zvláštní tím, že kvasilo společně se slupkami v tomto nerezovém vinifikátoru. U tohoto vína jsme použili starý způsob výroby, který jsme skloubili s použitím nových technologií. Díky dlouhému, nebo vlastně díky kvasu na slupkách, má víno zlatavou barvu. Vůně je typická pro Chardonnay s nádechem citrusových plodů. Toto víno je v chuti suché, s lehkým zbytkem cukru a taky díky delšímu ležení na slupkách lehce tříslovité. Horkou novinkou mezi našimi víny je právě toto víno. Jedná se o Velkou Bílou Slípku. Je to společný projekt bílovských vinařů, kdy jsme si řekli, že využijeme právě odrůdy, které jsou pro naši obec
typické a kterým se zde daří. V našem případě se jedná o kupáž odrůd Chardonnay a Rouhanské šedé. Víno je z ročníku 2015 a zrálo více jak půl roku v sudech. Naše vinařství v současné době disponuje 50 barikovými sudy. Jsou to převážně francouzské značky. Já jsem si pro vás vybral víno z ročníku 2012. Je to Rouhanské modré, které zrálo na těchto sudech více než jeden rok a z tohoto vína přímo čiší barikové aroma, vůně vanilky, kávy a čokolády. Toto je víno, které, když si beru prácu dom, tak si beru toto.